60 per 2 del mio segno romanico. Di me! Andremo alla tua! No, ja imam da kinam. Evo, evo, Ale,
Dobře, Vojto! Vem dopředu! Bojuj! Dobře! Kuba, pomož jim se! Tuj tam! Pojď tady, máš za sebou máš! Kristofe, za tebou máš hráče! Utek! Dobrý! Hezky! Dopředu! Vojto, znova Kubovi to hoď. Takovouhle šmurdu nedáváš ani na tréninku. Kubo, ránu. To David a já. Tak je tam, tam, tam. Bojujte, chlapi. Dobře. Kubo, hráče, pomož jim. Kde máte hráče? Dobře, výborně. Vyvan to, pane. Dobře. Dopředu, dopředu. Pojď do ruky. Má to dopředu. Dopředu. Dopředu, Davide. A dopředu. Dobře, ano. Jo, super. A já? Dobrý. Kuba, musíš jim pomoct. Pojď to, za sebou, za sebou. A já, ty, David, já! Levo můžeš, ne tam. Hezky.
Dobře, to je ono! Výborně, Jakube! Zastáhněte se, chcete mít. Dimi! Otoč se! Adi! Brankášu prostřed. Dobře, dobře to bylo. Dobrý máme, ještě do toho,
Zabrej, jsem vzadu! Lemono! Čekej na něj, musí proti němu vystartovat finálu. Čekaj, hraj! Ruka, kuci! Davide, nechci! Dej se, ty tady chodíš dneska jak do balónu, nebo tak ti se zadky. To je dlouhý, nevadí. Samozřejmě musíme spadnout. Výborně. Výborně. Třeba. Víš, ty máš druhou stranu. Hoď pojď to tam. Výborně. Dobře, dobře to bylo. Hrače, ne. Hrače. No, kopni to. Za něj musíš. Ne, jsi šokáci za ním. A já ti vidím. Výborně. Honzo, musíš pro balóny, ale. Do ruky, do ruky. Honzo, vy si musíte chodit pro balóny. Kristofa, Kristofa. Dobře, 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 Kristofe, pro sebe! Napředu, napředu! Maxi! Maxi, napředu! Dobře, dobře, Vlto! Dobře, dobře, dobře! Kristofe! Pojď! Jo! Předu, ale rozehrává je balko! A dopředu, buzi, jedte! Pojď tam musí! Stojíte za Na něj! Máme!
Davide, bacha na tu, bacha! Vrače, vrače. Davide, hlídej se, máš tam dva. Napředu, fakci! Hezky! V lajnu sám. Палка стреляет. Нашел только палка, что-то не хочешь стрелять. Хонзо, клиду про себе, мать! Давай, баха, выбрана! Миша! Зима на уши, так а у тебя мук! Баха, Мишо! Дай тебе руки! О! Давиде, видите, все. Давиде, покажи. Давиде,
tam. S našima těličkami jsme to vykryli. Ty blíž. Míšo, hlídej si jeho činu. Dobrá, měž na něj, Tomáš. Ne, no, ticho. Honzo. Honza. Tady jde jenom odkopit, že štát nepůjde, jak zpráví. Se můžete na sebe. To je ono. Dobrý. Je Míšo, vracej se. Jakou to řekl, že pošlo? Kubo, nabíhej mu, plně, nabíhej si. Míšo, jdi. Nenecho.
Máme rote. Učili, nabíhejte se u někdo! Tam, dopředu! Brání jenom Max, jo? Jo! Výborně! Modrý! Výborně, zastáv balón. Ještě lepší to bylo, no. Dobře to bylo, tak to dobrý. A ta jedenáctka, ta je. Ten je šikovnej, ten je. Ještě chodí, že to škodí. Hezky, dobrý to bylo, výborně. Napředu, Maxi. Dobře, dobře, to stačí. To... Dobře, dobře, on říkou. Ještě jednou. Hezký brana. Ale jako máme branka, výborně. Nechte, nenechte ho kluci střílet. Pěš, pěš. Výborně. To je ono. To je ono, Honziku. Za lípu. A je to bro? Okej. Jo! Hezký. A ještě by to chtěl přenu, veď? No, A koho posloucháš doma? To mi řekni. Toho kocoura? No. Pojď. Ještě hrajte furt. Sám se!
Evolo, výborně. Dobře. Kurá. Hraj, Kristofe, dělovo, hraj. Bylo to dobrý. A běž se poprvé. Honzo, zabar do panu! No, výborně. Honzičku? Černý. A Márka. Kupa, ty tam dej. Nahraj to! Výborně! Výborně, podívej se. Evo, na válku. Ještě to dovolil, prosím, Kubo. Dobře. Pojď, pojď. Ale to bylo. Ужасно, не хочу просто ничего делать. Ой, еще! Ой-ой! Hezky! Yeah.